tutoriálu, jak si vytvořit vlastní hudbu a ve svém popovém stylu. Děkujeme, že jste přišli, chvíli vydržte. By bylo takhle vše. Dobrý den, zdravím vás u tutoriálu, jak si vytvořit vlastní hudbu a ve svém popovém stylu. No a abych nezapomněl, tak máte možnosti dokupovat si balíčky samplu, balíčky vlastně hudební, house a tak dále. Jenže za to už musíte zaplatit buď kartou, anebo přes T-Mobile. Dobrý den, zdravím vás u tutoriálu, jak si vytvořit vlastní hudbu a ve svém popovém stylu. Děkujeme, že jste přišli, chvíli vydržte. By bylo takhle vše. Dobrý den, zdravím vás u tutoriálu, jak si vytvořit vlastní hudbu a ve svém popovém stylu. No a abych nezapomněl, tak máte možnosti dokupovat si balíčky, samplu, balíčky vlastně hudební, house a tak dále. Jenže za to už musíte zaplatit buď kartou, anebo přes T-Mobile. No a abych nezapomněl, tak máte možnosti dokupovat si balíčky, samplu, balíčkové, hudební. Dobrý den, zdravím vás u tutoriálu, jak si vytvořit vlastní hudbu a ve svém popovém stylu. Děkujeme, že jste přišli, chvíli vydržte. By bylo takhle vše. Dobrý den, zdravím vás u tutoriálu, jak si vytvořit vlastní hudbu. No a abych nezapomněl, tak máte možnosti dokupovat si balíčky. Musíte zaplatit buď kartou, anebo přes T-Mobile. No a abych nezapomněl, máte možnosti dokupovat si balíčky.